Sběr použitých vánočních stromků začal 6. ledna a pracovníci hradeckých služeb pozbírali po celém městě tisíce použitých vánočních stromků. Ta služba se zajišťuje od 6. ledna, od Tří králů do konce měsíce ledna do 30. ledna zajišťuje jedno speciální vozidlo, které jezdí po městě a sbírá vánoční stromky tam, kde se vánoční stromky objeví. Potom, co je nasbírá, je odváží na kompostárnu, kde budou následně podrceny a přidány do kompostu. Pokud někteří Hradečané nestihnou vyhodit vánoční stromek do konce ledna, tak se nic neděje. Když to někdo nestihne do konce ledna a vlastně i v současné době, tak těch možností má víc. Buď to může ten stromek sám odevzat ve sběrném dvoře, kde se celoročně sbírá biologicky rozložitelný odpad, nebo ho může položit na místo vedle nádoby, kde je veřejně přístupné a do popeláři se berou dneska do speciálního vozidla. A potom 31. lednu, což sobota není pracovní den, ale potom 31. lednu ho sbírají běžní popeláři. Už nejde bohužel do kompostárny, ale při svozu ho seberou a odvezou. Každoročně se po vánočních svácích sebere ve městě kolem 170 tun vánočních stromků. Před několika lety to bývalo údajně méně, protože lidé si více kupovali umělé stromky, ale v posledních letech se opět vracejí k těm přírodním.